Intro k odčot? Uděláme intro k odčot? Ok, tak nahrávej. Nahrávej si to, jo? Hola. To jsi nečekal, co? Hola, vítejte u dnešních odčot. Dobré, to stačí, ne? Užijte se video, čau. 3, 2, 1, teď. 1. Já jsem motá hlava. I am not drunk. I am not fucking drunk. I am not Russia. Hey, you only go from the end. Co to meleš, k***te? Co ty chceš, kurva, jeba? Co dumaš, já nemluvím v Polsku, ty? Sám bych si dokázal představit večer. Díky. Jeden na midu. To jsem neviděl. Což je hrozně hladová. Dělám content, ne, v klidu. Zkrátka a jednoduše, jestli tohle to neaplikuješ, jestli nehledáš erotogenní zóny, o čem se tady vůbec bavíme, jako halo? Zkrátka a jednoduše... Jako halo? O čem se tady vůbec bavíme? Jako halo? No halo? Jako halo? To na banánu, Klaus. Můžu zapálit pod střechu. Maj banán. Začněte mi někdo banán. Jeden banán pod střechou. Hele! Nevyšlo. Střecha ta pálená. Můžu plešnout spoileru na short, jestli chcete. Já jsem úplně horká. Nemám ty vodu? Jseš teplá jak já. Paráda. Halo. Halo. Žijete? Halo. Normálně by byl dead, ale keby netrafíš... Počkej, co? Hovno, co? Počkej. Kamo! To je taková mrtká hra, to není možný, kamo. Alo? Nic tam není. Alo? Hodili mi tu smouk. Remplast. Přiznejte se, kdo si v mládí cicmal ruku? Já tě vidím. Ty jsi cicmal ruku. Ty jsi tam dával francouzáka s rukou. Velký, ale pak chci potlesk. Já? Pusu na chlás. I am under the water. Please help me. Hele, přežila jsem. No taky, ale strašně zmi to. Takže můžu to nějak zkusit flashnout před tebe, ale neslibuju, že nebudeš blind. Co? Můžete flashnout, no? Tak to bylo strašný teda. No. Ale ty si myslíš, že jsem kapitalista, ale já myslím aj duševné obohatěně, chápeš? Já jsem dekla kuličku. Bonjour. Ne, to fakt kazí celý světlo, kámo. Ačkej. Dobře, zkazím si svůj... Říkám, že včera ven. Tam komáře lítali jak debil, mě štípl, že tady do tváře a já, že auty mrdko. Tak to je. A vzala jsem ho ven a říkám, pojď si to vyříkat. Vstal pěstí, usnul mě tam. Pod palacom, on bude tam a to je... Jo. Nerozbíjaj se. S čím se tam to s Myškou? Borovíčka. Jo, si. Tak.
malé pěkný, ne? Ej, sjednáme, tu piče! Jedno HP, ty kokos, jedno HP. Kamo, mě poslední okay. 20 sekund, málem vybuchlo srdce. Já mám rakat. Kamo, ty seš... Ty, já mám raka jak debil. Já mám pak raka jak debil. Ty tak to jsem neviděl. No tak to jsem neviděl. Kamo, kdo to byl? Kdo to byl? Takže už jakoby si to i třeba trošku přitáhnete tím strachem. To je potom ta druhá otázka. N-A-V-P-S-P-E-R-P měsíc. To první, co od něho vlastně se souvisíte s tím, v tom nemá jasno. Tahle otázka je strašně super, ale je úplně ničemu, protože tížka. To byli být, že byli být, že to rezal. Pomoc! 3, 2, 1. Zánět v Češce, neboli zánět v jabku. Vím, co je Češka, bro. A ve Slovence nebyl zánět? Dáme vitamíny! Vitamíny! Máme nové, máme nové. Tak uvidíme, co se změní. Čo, to je oranžové. Orgasmus u žen může trvat až 3x déle než u mužů. Dobrý fakt, dne, hnedka jako první top. Vy musíte být hrozně konfus, když jsem to řekla jen tak out of nowhere, že? No tak to je tady, že fakt na tom napsaný. Fakt, přísám. Já tady mám třeba 18 druhů toho velikosti pole. Jo, uka. Ty koko. Že v tu chvíli jsem přenastavila server a už to jelo v pohodě a seklo se to, že jednou za minutu to bylo. A pak už to bylo v pohodě a teď, až si došel, tak se to začalo takhle sekat. Předtím ne. Aha, takže se to můžu já. Podle mě jako to nezvládá tvoji krásu. Tak. Tak takovýhle kompliment se nedostal nikdy v životě. Jako žádný holky, ty kakot. Dostanu to tady od nejlepší streamerky, ty vole. Jo, chlapi, nevím. Tvořím content, ne? Bohužel. Počkejte, čere. To otočilo, ne? Tak čau, vy zmrdí.